Krásný dobrý večer, dámy a pánové, sledujete semifinále Shooter Star. Mé jméno je Langoš Degeš a tohle je... Jelito Alagič. Vítám vás vo svojej obľúbenej show. Langoš, prečo nemáš kartičky? Já žádný kartičky totiž nepotřebuju, protože já mám všechno tady v hlavě. Já jdu z paměti. Dámy a pánové, dnes večer se tady bude zpívat a vy rozhodnete o tom, kdo postoupí do finále. Musíte posílat hlasy. Já bych taky poslal, ale vybil se mi kredit. Pauza na smích. A pojďme si představit porotu. Haló, Pabera. Já to robím iba pre peniaze. Krista Bendovao. Řekni mi, jak to děláš, jak to děláš? I love Chinese accent. Čís lidi. Kaká Nechtová. Nevíš, kde tu mají v tomto kostole hajzle? A malej uprt. Já už jsem hrozně nadržený. To mě zajímá. A vypadáte všichni stejně krásně jako já. Asi používáme všichni stejný botox. A nyní vám zaspívá Richard Stojan. Čaute, volám sa Richard Stojan a to, že viem dobre spievať, už dávno viete. Ale teraz vám poviem o sebe niečo viac. Takže viem veľmi dobre, ale výborne žonglovať. Som majster sveta v karate. Ženy ma milujú. Ahoj. Dámy a páni, a teraz vám kto vie čo zaspieva henten niktož na scéne. Amen, amen. Take me the church bumper, little dog, I'm standing on my... Ahoj lidičky, to jsem já Langoš, zdraví vás televize a tohle jsou soutěžící. Hrozně zajímavý, zamávej lidičky, nazdár. Tak a to byl Richard Stojan a my se teď přesuneme do zákulisí za Jelitem. Som veľmi rada, že som konečne dostala slovo. Tak to bylo naše Jelito. A nyní... Text. Teraz mám pauzu. Mal si sa naučiť scenár. Tak ja sa na to môžu vysrať. Asi to domoderuje Jelito. Ja? Moderovať?